Там был циклический. Dále jsou zde běžci z Myškova, z Polska, z Cvenicu, z Německa a další zahraniční účastníci. Srdečně vítáme. A nyní je patří mikrofon naší čestné občance, paní Daně Zátupkové. Mám radost, že mi to ještě vyšlo a po jednom roku že se můžu zase s váma sejít a pozdravit vás. A poděkovat vám za to, že jste přišli. Trati 22,3 km. Catch the feeling. Let me know when you feel it. Beautiful and revealing. When love gets control. Let your heart take a beating. Let it pound with the rhythm. Hear the sound and be willing to just let go. I got a feeling tonight if we give. You're seeking in yourself.
Сфотки? Сфотки. Дякі. Co? Jdem. Běžíme? No, povolí. Běgni. No, powodzenia. Daleko jeszcze? Meta daleko? Już koniec. Ile? 500 metrów. Dziękuję. Daleko jeszcze? 3 kilometry. Ojać. Ręk, dziękuję. Daleko jeszcze? 500 metrów. Dzięki. Daleko jeszcze? 300 metrów. O, rewelacja. No nie, lepszy czas będzie. Gdzie numerek? No my víme, že nejstarší účastník a účastník také všech minulých ročníků Jiří Jindrich Vojanovským a řadou dalších členů olympioniků, kteří uspěli na olympijských hrách v minulosti. Záštitu nad závodem má také Zlínský kraj.